Dobrý den, rád bych zde přivítal pana Patrika Ulricha. Vystudoval filmovou školu v Písku FAMO a zde na festivalu působí jako člen poroty. Dobrý den, ahoj, zdravím. Rád bych se zeptal, jak vás vůbec napadlo, že byste se mohl živit jako scénárista? No, asi mě to nikdy úplně nenapadlo. Ono se to tak stalo shodou okolností, protože jsem nejdřív nastoupil na scénaristiku a dramaturgii, protože jsem se režie bál, upřímně. Myslel jsem si, že režii nezvládnu a že to bude něco, na co nebudu mít kapacitu, uměleckou nebo profesionální, technickou. A potom, když ty moje scénáře nechtěl nikdo točit, protože byly třeba v žánru, které mít třeba spolužáci, kterým neholdovali tím žánrům, tak jsem si začal své scénáře točit sám a tím jsem se stal vlastně profesně i scénáristou, i režisérem v jedné osobě, tak jak tomu ten osud asi chtěl. Teda. Proč jste se přihlásil zrovna na FAMO v Písku? No, já jsem měl to štěstí, že jsem potkal už před studiem Bedřicha Ludvíka, což je emeritní dramaturg České televize a je to i hudebník, písničkář. A ten v České televizi dělal slavný projekt o rozhlednách, o dřevech a skládal si k tomu vždycky písničky. A my jsme se poznali jako skladatelé, jako hudebníci. A on záhy zjistil, že mám i tendence psaní povídek a vymýšlení prostě scénářů, už jako student na střední škole. A navrhnul mi, že bych měl zkusit studovat scénaristiku profesně, protože ve mně odhalil talent. A já jsem to vždycky oddaloval, pořád jsem se toho bál, ale on mě tam přilákal a přitáhl a řekl, když ne já, tak nikdo. A opravdu mě přihlásil na Filmovou akademii, pomohl mě k přijímačkám. A díky němu vlastně jsem i zde na filmovém festivalu už jako profesionál. Takhle to bylo. Děkuji moc. Jak si vybíráte témata pro své filmy? V posledních letech točím většinou portréty osobností, což jsou většinou stylizované dokumentární filmy. Nejsou to úplně dokumenty klasické, ale jsou to dokumenty, které portrétují uměleckým způsobem naše slavné osobnosti, třeba Miloně Čepelku, cimrmanologa, básníka, nebo teď Václava Hudečka, což je slavný houslista. A teď pracujeme třeba na Ivanovi Mládkovi. A ta témata vycházejí z těch životů, těch mistrů a pokud mě ten člověk oslovil už v dětství, což třeba například Mládek i Čepelka je, nebo byli, tak to téma přichází samo. Buď je to básnictví, nebo ta cimrmanologie, nebo ten Mládkův všeumělismus, výtvarný, hudební, televizní. A teď jsem si vybral téma Járu Cimrmana, protože mě to od dětství hrozně bavilo a vytváříme seriál pro Českou televizi, který se jmenuje Stopy Járy Cimrmana, což je takový hraný cestopis z herci divadla Járy Cimrmana. Takže ty témata si opravdu vybírám podle svého srdce a podle své vzpomínky na dětství taky často. To je krásné. Letos na festivalu je opravdu hodně filmů. Vaším úkolem je filmy hodnotit. Je to pro vás těžké? Přiznám se, že to těžké je, protože často znám ty tvůrce filmů a znám i herce a velmi je za to obdivuju, protože i hraný film je meta, ke které by se chtěl do budoucna nějak dostat. A jelikož teďka ale jsem v porotě seriálové, tak tam jsme byli jako velmi schodni
tam jsme se nemuseli nějak těžce rozmýšlet, komu dáme ocenění, protože tam bylo jasně vidět, který seriál je absolutně profesionální a který třeba připomíná studentskou tvorbu, ale už i má profesionální parametry, takže letos to těžké nebylo, ale když jsem byl v porotě před pár lety v klasické, tak opravdu jsme často měli tři filmy vedle sebe a říkali jsme si, který je vlastně lepší. Tento je lepší v tom, protože víc útočí na dětského diváka a má větší oblibu u dětí. Tento je zase lepší tím, že je profesionálnější, má vlastně větší, lepší technické parametry, střihovou skladbu, obraz, kameru. A potom to o rozhodování často je spíš hlasovací, ale letos jsme byli naprosto shodni. Děkuji. Kdybyste obecně měl zhodnotit letošní filmový festival, v čem se vám líbí, v čem se vám nelíbí? No, já jsem letos opravdu nadšený. Jako jsem fakt mile překvapen, protože ten festival dostal takovou obrodu, novou energii, novou šťávu. A Vladimír i jeho kolegové opravdu připravili tak zajímavý i doprovodný program, že opravdu nemám čas vlastně vidět úplně všechno, jo? Což se nám nestávalo. My jsme vždycky měli jasno, co ten den budeme mít na programu, ale tento týden je nabitý tolika zajímavostmi, krom filmu, a navíc jsem tady měl i koncert v pondělí, což byla velká radost, takže opravdu letošní ročník považuji za velmi vydařený. Na závěr bych se vás rád zeptal, jaké máte plány? Chystáte něco nového? Teď právě to je ten seriál Stopy Járy Cimrmana, o kterém jsem se zmiňoval. My jsme ve fázi, že už máme natočeno 5 dílů, teďka budeme točit 6. díl v říjnu, který se jmenuje Cimrmanova Praha. A cílem toho seriálu je, aby jsme objeli co nejvíc míst spojených s českým velikánem Járou Cimrmanem, ať už jsou to rozhledny, památníky, pomníky, muzea a různé jiné atrakce. Bohužel jsme se nedostali do Karlovarského kraje, protože jsme tady zatím nenašli nic významného, ale třeba něco objevíme. Takže toto v tuto chvíli dělám a doufám, že příští rok to uvidí i diváci v České televizi. Moc vám děkuji za rozhovor a držím vám do budoucna palce. Ať jste úspěšný ve vaší práci. Já taky děkuju za pozvání a moc vám fandím. Děkuju.